Posledně jsme se tady zabývali pružnicí a kruhem a řešili jsme vztahy vzájemné polohy pružnice a pružnice kruhu. Čili spíš to byly úlohy konstrukční a dneska se podíváme na úlohy početní. Ale první velký problém bude vůbec zjistit velice významnou vlastnost pružnice. Takže si můžete klidně napsat. Délka pružnice. Délka pružnice a dost často se používá ještě jedno označení. Obvod kruhu. Délka kružnice, obvod kruhu. Takže až se to bude v tom výkladu objevovat, tyhle ty dva názvy, abyste věděli, že to je jedno a to též. Budu hovořit o délce kružnice, někdy se tam řekne obvod kruhu a bude to neustále to též. Proč to tady takhle zmíním? Protože když si opakujete, jak určit třeba co určit? Obvod čeho? Čtverce. Tak to si vzpomenete, že? Ano. Tohoto útvaru se hovoří o obvodu, obvod. Značíme. Pavle? Čtyřikrát A. Nikdo nesplete. Když máte tento útvar, to je otázka. Co chceme? Obvod. Jestliže chceme obvod, tak značím zase. Ano. Obvod. Značím zase obvod. A ty víš? Obvod má se dvakrát A, dvakrát B. No, to můžeme pokračovat dál. To bys přeháněl, ne? Tak co tady musíš vidět? Tady ta strana to vidí, že jo? Je tady ještě jedno. Ano, jsou stejně velký a rovnoběžný. A tahle strana? To jste řekli, vezmu každou stranu dvakrát a sečtu. Já taky můžu vzít. Prosím? Můžu je sečíst, protože jsou tam ty dvojice dvě, sečtu A plus B a vynásobím dvěma, ano, čili dvakrát A plus B. Můžete použít. A tohle nakonec, až bude za chvíli algebra, tak tenhle ten trik budete potřebovat. Budete mít dvojnásobek závorky a budete to mět upravit, že? Nebo zase naopak budete mít součet součinu a budete to mět upravit, že to se hodí. Takže u těchto útvarů to umíte snadno určit. Umíte ještě i trojúhelník, ne? No, když jsou tři různý, tak sečtěte všechny tři strany. Nebo trojúhelník. No a teď je problém, co s tou pružnicí. Obvod kruhu nebo délku kružnice, to je otázka, jak na to jít.
řešili to už před zhruba 2000 lety, kde na to přišel pan Archimedes. Poradil si s tím, jak nalíst obvod kruhu. Máte nápad? Tak, jak jsi tam byl čtverec? Kam? Už jdeš. Můžeš. Dobrý. Obvod čtverce znám, to dokážu snadno spočítat. Navíc ty kružnici si musím uvědomit její vlastnosti. Že tohle, co tady Jarda nakreslil, vlastně odpovídá čemu? Čemu to odpovídá? Ne, čemu? To je taky pravda. To za... Prosím? No, čili tohle to by bylo délka čtverce. A v té kružnici, co znamená ten modrý, ta modrá úsečka? To není úsečka, úsečka. Průměr. Ano, průměr. Čili já to tady navrhuji, průměr kružnice srovnat nebo porovnat se stranou čtverce. On tady říká, že D průměr je A. No a z toho potom už by zjistil obvod kruhu. Jo? Čeho se tím dopouští? On nahradil délku kružnice obvodem kruhu. Je to v pořádku, Martine? Není to přesný, prostě ten útvar je evidentně jiný, že? Čili to nemůžu jenom takhle jednoduše nahradit. No tak to udělám přesněji, jakou přesnější metodu bych mohl použít. No, já bych zkusil si žizlíce rozdělit na 4 díly. No. Čím? Střeba nás. A co s tím potom, když to rozdělíš? No. Polovinu, abych věděl polovinu, aby nás to můžeš čtyřikrát. Nebo když jsem měl polovinu 3 cm. No. Krát 4. No. Proč čtyřikrát zrovna? No, protože ji rozumí na 4 cm. Jo, a proč 4 cm? No. A to je zase jako, když si to rozdělal třeba na 8 dílů a to je to samé, kdyby bylo na 13. Jo, to si pleteš, protože to by bylo pořád to tež. Ano, ty jsi tam třeba hovořil o tom polovměru. Ale to je ta táž uvaha, jako kdyby se to týkalo průměru. Jo, jenom, že jich je tam víc. Ale udělat to, když tady je dovnitř. Ano, to by šlo, to by bylo výborné, udělat to dovnitř. Vepsat. Potíž je v tom, že když ten čtverec vepíšu, tak jakkoliv je to tady jednoduchý, strana čtverce rovná se průměr, tak když to vepíšu, tak už tam mám to udělat, moc se mi nechce, ale víte proč? Já si ten obrázek trošku dělám to jenom takhle ten učce, jo? Máš pravdu. Ale potom ten průměr je čím? Průměr je v tom čtverci čím? Průměr je ve čtverci. Uhlopříčko. Průměr je ve čtverci uhlopříčko. A byla by s tím asi trochu starost, jak určit obsah takového čtverce. Ne, že by to nešlo. Dokázali bychom to, jo? Dokázali bychom to. Nakonec. Já jsem to tam, teď jsem ti to zkomplikoval. Dokázal bys něco jiného. Obvod by v tomhle tom případě byl, obvod čtverce by byl problém. Proč? Protože ty neznáš toho čtverce strany. Dneska byste dokázali.
vlastně už třeba, když znáte druhou odmocněnu, dokázali byste spočítat obsah toho čtverce a z toho byste dokázali spočítat stranu, že? Ale jednoduše byste na tu stranu nepřišli. Čili obvod z tohohle čtverce neurčíš jinak. Tak bych třeba použil osmouhelník. Osmouhelník. Zase neurčíš stranu, ale kde určíš stranu velice jednoduše? Trojúhelník ne, taky ne. Stando? Šestiúhelník. Vzpomínáte? Vezmete poloměr, opíšete, opíšete. Zabodnete, opíšete, opíšete. Poloměrem. A to, co vám potom z toho vyjde, je co? Šestiúhelník. Jakou má délku strany? Tím jsem to udělal, poloměrem, čili vzal jsem do kružítka poloměr. Čili délka strany toho šestiúhelníka je? Jedna poloměr. Je to pořád nepřesný, ano, čili jak bys to zpřesnil? 16, 12. Počkej, 16. 12, 8. Kolik? 12, ano. To znamená, tady bych si pěkně zvolil body. Dál. Zase byste nebyli spokojení. Do toho to byl 12. úhelník. Potom byste mohli dát 24, 40, 8, až na 90, 6 úhelník, což byste stejně nezvládli, ani ten 12. úhelník byste ještě nezvládli. Ale čím víc úhlu, tím se to víc blíží ke kružnici a potom už obvod toho mnohouhelníka už téměř velice přesně můžu přiřadit délce kružnice. No a to je ten postup, který uplatnil pan Archimedes. Jo? Čili si můžeme napsat poznámku. Archimedes použil výpočtu 96 úhelní. 96 úhelní. No a v učebnici si přečtete, že to bylo zhruba před 2300 lety, čili 300 roků před naším letopočtem. Tento výpočet provedl. Já se k tomu potom dostanu dál, ale tady z těch úvah, co jsme vyráběli pomocí čtverce a pomocí šestiúhelníka, přicházíme na jednu věc, že obvod čtverce jsou čtyři průměry. Obvod šestiúhelníka Filipe 6 čeho? Poloměru. 6 poloměru. No. A jestli zavzpomínáte, tak tady to vidíte i z toho obrázku. Průměr a poloměr jsou v jakém stavu? Průměr a poloměr. Poloměr je polovina průměru. Poloměr je polovička průměru, čili tady můžu použít průměr. Ještě jednou napíšu 3x 2x R a to 2x R je průměr, ano. Čili vychází mi to 3x D. No a z tohohle hrubého odhadování vidíte jednu věc. Obvod toho kruhu, čili délka kružnice, leží někde mezi 4násobkem průměru a mezi 3násobkem průměru. Je to strašně hrubý, to je pravda. Pan Archimedes se o to snažil, jak jsem říkal,
použil ten mnohouhelník a vyšel mu ten výpočet přesnější, ale pro naši orientaci by to mohlo stačit. Čili uděláme z toho nějaký jednoduchý závěr. Platí. Délka kružnice závisí na... Na čem myslíte, že závisí? Na průměru. Na? Průměru. Nebo poloměru, že? Závisí na její průměru. Znáte ze sedmičky přímou úměrnost, že? Mohl bych říct, je přímo úměrná průměru. Ta délka kružnice je přímo úměrná průměru. Vzpomínáte se ještě na ten, na tu rovnici přímé úměrnosti? No to jo, to je, ano. Ale přímo vzorec přímé úměrnosti. Čili když řeknu přímo úměrná, tak jsme si vzpomněli y na k krát x. A podívejte se na tyhle ty naše oběry. Zase je tady průměr, zase je tady průměr a předtím je nějaké číslo, čili nějaká konstanta. Čili já můžu uvažovat, že i ta délka kružnice bude přímo úměrná, čili nějaké k krát, co jsme řekli, průměru. Potíž je v tom, že to káčko zatím pořád neznáme, že tu konstantu neznáme. Ale tam z těch úvah jsme zjistili, že kde bude to káčko ležet? Určitě bude. Budou to tři? Ne, to by byl šestiúhelník. Budou to čtyři? To by byl čtyřúhelník. A čtyřúhelník další většího obvodu a šestiúhelník menšího. Čili kde to káčko bude ležet? Mezi. Výborně. Čili to káčko bude mezi. Velice, velice zhruba. A jak jste říkali, kdybych používal další mnohouhelníky, tak to budu zjemňovat. A protože ten výpočet nejsme schopni provést, tak si musíme jenom to číslo uvíct, v praxi vystačíme. Z čísly 3,14. Nebo se používá 22/7. A jsou to čísla velice zaokrouhlená. Když se podíváte do tabulek, tak tam máte na stránce 54. úplně nahoře výrazy s číslem pi. No, výrazy s číslem pi. A ta konstanta, kterou jsme objevili, to káčko, se pro kružnici označuje písmenkem pi a vy tam máte uvedené to číslo na 3/10 místa. Když se vezmete nějakou šikovnou kalkulačku, tak vám to třeba řekne na 6/10 míst. Můžeš to tam zmačknout, ty si to tam máš, ale asi to tam nemáš na tomhle stroji. Já vám potom dám kalkulačky, kde to taky nemáte, jo? A budete používat jenom to, co jsme si tady ty čísla uvedli.
označujeme písmenem pí. Označuje se to písmenkem pí. A nazývá se to písmenko Lu, do, fo, bo, číslo. Jo, je to Ludolfovo číslo. Proč Ludolfovo? Je nikdo? Je nikdo? Rudolf van Kajlen. To byl Holanďan a spočítal totéž, co pan Archimedes, jenomže někdy kolem roku 1600, to je jenom tak prodejnost, kolem roku 1600, a spočítal to na spoustu desetinných míst, zhruba kolem 30 desetinných míst. Což v praxi význam nemá, ale zjistil z toho jednu zajímavou věc. To číslo, tady to vypadá jako, že by se to číslo nechalo nahradit zlomkem, ale to byste zjistili, že 27 a 3,14 spolu lze je porovnat, ale nelze mezi ně napsat rovnítko. Toto číslo totiž v tabulkách máte další místa, že? Kdybyste to zmačkli někde na kalkulačce, tak jich tam bude a zjistíte, že se tam, Martine, nikde žádné číslo neopakuje. Jo? Není to ani perioda, není to ani dělitelný, ani zbytek nula, čili žádný zbytek se tam neopakuje. Takže je to číslo, které nelze vyjádřit zlomkem. Poznámka. Číslo pí nelze vyjádřit zlomkem. Proto, jak jsem tamhle uvedl, že se používají tyto hodnoty, tak můžu psát, že pí je velice přibližně, a vždycky tam budete psát tečku, buď těch 22 sedmin, nebo pí je velice přibližně na dvě desetiny místa 3,14. Nelze vyjádřit zlomkem. No, co to znamená? Že když vezmete měřítko a přesně zvolíte poloměr nebo průměr, tak nejste v tomto systému, nejste schopni přesně určit délku kružnice. Změřit, ne, že byste to nedokázali. Vezmete kružnici, označíte na ní nějaký bodík a necháte tu kružnici co? Utálet. Když ten bodík se přijde na přímku, tak tady máte obvod kružnice. Ale jestliže jste změřili měřítkem přesně poloměr, tak určitě tuto konkrétní vzdálenost nezměříte tím též měřítkem. V takovém vztahu jsou poloměr a obvod kružnice. Tak, abychom to dokončili, tak jestli jsme tady objevili nějakou přímou úměrnost, tak napíšeme, že platí. Místo toho káčka, Pavle, doplníme. Pí. Pí.
platí O je I krát D. Jeden vztah, který můžeme použít. A jestliže jsem tamhle napsal, že průměr jsou dva poloměry, tak místo Dčka napíšu verbu. Martina. No jak to zapíšu? Dvakrát R. Čili píšu O rovná se pí krát 2 krát R. No a zvykem je vždycky to číselko psát. Před písmena, čili napíšu O rovná se 2 krát pí krát R. Oba dva ty vzorce se používají. Kdo si to nebude pamatovat, najde v tabulkách. No a to, který použijete, se rozhodnete podle konkrétní situace. Takže pře. Délku kružnice je dvojtečka. Teresko, prosím tě, rozvíjte s Petrou. Vypočti délku kružnice je dáme za A. D rovná se 2,4 decimetrů. Za B, D rovná se 1,45 cm. Máte to jenom proto, že tam budete násobit a budou tam desetinní čísla. Aby jsme se nezdržovali na pracným násobení, tak to namačkáte na kalkulačkách. To je nejzákladnější typ úlohy. Musíte vypočítat délku kružnice, když znáte její poloměr. Postup je obdobný jako ve fyzice, Stando. Zapíšu. To je tam napsané. Zapíšu. Do vzorce. Zasadím. Tak pojď, Martin. Vyberu si vzorec, který je pro tu situaci hodnější. Ale proč bys to dělal, když na to máš dobrý vzorec? No. Martin, to je sice možný, ale... Teď ale nevidím logiku toho, proč si převrátil pořadí. Ještě jednou. No, tak bych to psal na to místo, kde je průměr. Není to významný, to víš, že ne, ale... Ani tohle to nerozumím. A ty neznáš číslo pí? Můžeš si vybrat.
3,14, používá se 3,14. Ten zlomek skutečně jenom tam, kde se třeba nechá vhodně krátit. Já vám to potom ještě ukážu. Vynásobím. Přesně tak. Pochopili? Pochopili jste? První věc, kterou tady Martin mohl udělat, nebo měl udělat, jestliže to je dosazení zaokrouhleného čísla, tak nad to rovnítko musí napsat přibližně. Tady musí psát taky přibližně. A další věc, že tady ten výsledek napíšu bez jednotek a odpověď potom do poslední řádku. Jsou to detaily, ale můžete. Ten vzorec by se vám měl pamatovat dobře, ale kdo by s tím měl trable, tak na 64. stránce v tabulkách ho najde. Časem zjistíte, že takhle přesné výsledky se vám nebudou zamlouvat, že se nebudou hodit, protože to budete používat dál a budete zaokrouhlovat. Jestliže tam mám rozměr na jedno desetinné místo, tak většinou zaokrouhlím na dvě desetinné místa. Jasně? Pyšný? Centimetru, dobrý, další. Nikolo, smázni to tam, ať je to přehledný, ty věci, které už nepotřebujeme. Vzorce tam nech a tam to namazané. Tak, to smázni. Může ten poloměr převíst na průměr, může to použít, ale taky si mi dozvíte jeden vzorec. Já jsem vám tam dopsal Ečko, dal jsem vám tam hodnotu, která nebývá obvyklá, průměr zadaný zlomkem. Musíte se jim počítat obvod.
Míro, ty nemyslíš, teď jsem tady poznamenává, že pokud se to nechá počítat šikovně, tak místo těch 3,14 můžu použít i zlomek, ale jenom pokud to má smysl. Ne, že by to nešlo, šlo. No, ale tady musíš pracně, tady musíš mít přibližně, zaokrouhlit, zas násobit přibližným číslem. Přibližně 7,45 cm. Tak to bylo Bčko, jo? A Ečko? Tak to opravdu. Tam špatně jsem mačkala. Ukaž. Mám mačku. Šestce jde, co to jsou krát. 9 semich, jo? Splete se, mačne tam špatný číslo. Přehlídne, když to upravíme. Zase Simono, protože to je tohle, to, co spoužívá, je přibližně, tak tady všude musím psát přibližně, i když to vyjde krásně, na první pohled krásně celý číslo, jo? Ale ta hodnota je přibližná, to je hodnota přibližná. Pochopili? Nic na tom nebude. Tehle ty, co uděláme, teď bude o chloupek horší. Ale zase vám to nebude dělat trable. Najdi nebo vypočti průměr. Vypočti průměr kružnice, jeli. Obvod. Vypočti průměr, vypočti poloměr. To je dobrý, ale tohle jsme jako neuváděli, že ty na to buď nějakým způsobem přijdeš, anebo musíš použít to, co jsme objevili, a teprve z toho objeveného vlastně nějakým dosazením a úpravou tohle na to přijít. Není to špatný, ale tam jsou ještě z toho vzorce tři varianty nebo dvě varianty, které my nebudeme uvádět. Nebo já vám to pak udělám do poznámky, ale nebudeme si je pamatovat, jo?
budeme vycházet z toho základního, čili vždycky napíšu, že obvod je pi krát d, ano, dosadím, tak jako jsme dělali ve fyzice, 3,2, 3,14 krát d, paráda, dám tam přibližně, ano, a d je přibližně, a teď musíš být opatrný, ten vzor obecně z toho měl. Dáme, vypočítám, hotovo. Chápem? To se ti nehodí takový číslo. Ty směřil na jedno desetinné místo a teď ti tady stroj ten výsledek vyhodí na 10 míst. No tak to zaokrouhlím na přibližně 30. 30. Na dvě desetinné místo, jo? 1,30. Nikolo. Ano, jednotky podtrženo dvakrát. Tak ještě tu ruku tam pozvem. Další řádek, to, co tam napsal Nikola. To tě zajímá to Dčko. Ano. Ano, ano. Počtu. No, takže tohleto, ty vzorečky se naučíte s tím dělat a potom budeme řešit nějaké techničtější úložky a zvykněte si na to, tak půjdeme na obsah a budete mít znalosti do kružnici. Úplně. Všude Teresko píšu 3. Blíž. Dobrý. V pondělí budeme pokračovat. Přes víkend si oddychněte, žádný cvičení zvláštní mít nebudete. V pondělí budeme pokračovat obsahem a výpočty na obratu více. Všechno pro dnešek. Odezdejte kalkulačky. Odezdejte to, prosím, tím.